Nové poznatky nás naučily, že nestačí mít jen znalosti v oblasti zvuku. Spíše musíme porozumět tomu, co chtějí uživatelé slyšet a jak se projevují při komunikaci. Ať už je prostředí zvuku velmi náročné, nebo naopak velmi jednoduché. To je důvod, proč jsme uvedli na trh sluchadlo Oticon Intent s technologií 4D senzorů. Naším úkolem bylo zjistit, jak tato technologie pomáhá lidem při komunikaci a v jejich každodenním fungování. Ve spolupráci s Dánskou technickou univerzitou jsme v laboratoři audiovizuální imerze navrhli vysoce pohlcující virtuální audiozážitek pomocí 64 sférických reproduktorů. Zde měli účastníci experimentu řešit úkoly z reálného života. Účastník experimentu musel najít osobu, která hovořila o určitém tématu mezi 4 mluvčími vyprávějícími různé příběhy v rušivém prostředí, a to pomocí pohybu hlavy a těla. Poté jsme prověřili, zda příběhu porozuměli. Jaký vliv má ale zpracování těchto informací na mozek? Účastníci souběžné studie poslouchali zprávy za přítomnosti okolních zvuků. Pomocí záznamu EEG jsme analyzovali, jak se v mozku balancují řeč a okolní zvuky. V průběhu mnoha měsíců vědci provedli celou řadu odborných měření. A výsledky byly pozoruhodné. Technická měření prokázala, že i v komplexním prostředí se sluchadlo Oticon Intent neustále přizpůsobuje tak, aby dosahovalo poměru signálu k šumu v rozmezí 5 decibelů. A to výhradně na základě behaviorálních reakcí a preferencí uživatele. A ve srovnání s dosavadními sluchadly umožňuje Oticon Intent o 35% lepší vnímání řeči. Naše studie využívající virtuální realitu ukázala, že nová technologie 4rozměrných senzorů přispívá k 15% zlepšení srozumitelnosti řeči a ponechává uživateli možnost slyšet řeč ze všech stran. Díky výsledkům EEG bylo možné pozorovat, jak se při aktivním pohybu po místnosti značně zvyšuje pozornost věnovaná okolním zvukům. Ve srovnání se situací, kdy se účastníme soukromého rozhovoru. Právě tak, jak bychom si to přáli. A přitom pozornost mozku směrem k řeči zůstává za všech okolností neměnná a stabilní. A poslední věc. Ve srovnání s naším dosavadním sluchadlem hodnotí uživatelé model Oticon Intent jako zařízení s o 10% lepší kvalitou zvuku, o 13% lepším zvukovým věmem a o 10% větším komfortem při poslechu. Díky kontinuálnímu přizpůsobování poslechu, a to i v komplexním prostředí, kde se nutně mění požadavky uživatele, pomáhá Oticon Intent lidem zapojit se do konverzací a do života jako nikdy předtím. Oticon, technologie měnící život.